Au. Dobrý. Teda tak jsme sundali. Dobrý. Víš, že to neumí. Padnou někam. Opěrot jí dostal. To musím správně radši. Nebudeme teď tady schovat ze světářstva, nebo jo, takže světářstvo zůstáme vždycky do kusí. Hey, get on the cab, guys! Dobrý. I got it! Bacha. Já ho nemůžu trefit. Bum. Já tady si vezmeme lékárničku, co z něj vypadá. Jdeme hrát dál. Teda nebudu odvrátit. Nějak dlouhá, děkuju. Solíček vlastně. Ten solíček ho nějak baví. Au! Musíme si na něj vzít. Je, mám málo HP. Teď to si vezmeme skauta, to bude easy. No, to nám ho určitě sebere. Bacha spy, bych řekl. Ne, oni jsou 3, tak nic. David tlačba. No. David, můžeš pozdravit do videa, jestli chceš. Au. Davidovi se asi nechce. No ví, asi. Se kouká na mamutovo videa. Solid, že tam byl fakt nebezpečný. Jo, počkat, my jsme 3. To se omlouvám. Tak, může být poslední point. A už se mi to laguje. Kový. No. Omlouvám se za lagy. Takže já bych se s vámi rozloučil a nashledanou u dalšího dílu.